No a je to tady. První kolo Premier League je za námi a s tím samozřejmě i rozebráno, který teďka mělo hodně dlouhou pauzu, protože prostě nebyly zápasy, takže nebylo co rozebírat, ale já jsem se na to těšil, vy jste se na to těšili a jsem rád, že jsem zpátky s klasickým pondělním rozebránem. V dnešním videu si zhrneme, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, detailně si rozebereme šlágr kola mezi Manchester United a Chelsea, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem, už jsem vydával video ze hřiště na osobní účet, takže máte odkaz v popisku a mrkněte se na to, zase fotbalová challenge na hřišti, hrajeme fotbal a co se trošku jiný styl videí, ale určitě se na to podívejte. Odkaz máte v popisku, ale teď už pojďme na výsledky zápasů. Liverpool Norwich 4-1, West Ham Manchester City 0-5, Bournemouth Sheffield 1-1, Burnley Southampton 3-0, Crystal Palace Everton 0-0, Watford Brighton 0-3, Tottenham Aston Villa 3-1, Leicester Wolves 0-0, Newcastle Arsenal 0-1, Manchester United Chelsea 4-0. Hvězdou kola byl pro mě Raheem Sterling z Manchesteru City, sestřelil West Ham hat-trickem, navíc na jejich hřišti a Aguerovi ještě přenechal penaltu a přihrál na gol Jesusovi, který sice byl kvůli offsideu neuznaný, ale navázal na výkony z předchozích dvou sezon, ve kterých patřil vždycky k nejlepším hráčům Premier League a i letos začal sezonu naprosto fantasticky. Jen těžko si mohl přát lepší start, no a já jsem jen těžko mohl vybrat někoho jiného jako hvězdu kola. Objevem kola je nová posla Manchesteru City Rodri. Španělský defenzivní záložník na mě neudělal zrovna nejlepší dojem v Community Shield s Liverpoolem, ale tentokrát proti West Hamu byl naprosto fantastický a ukázal, proč ho Guardiola tolik chtěl. Perfektní výkon po všech stránkách, byl jistý při osobních soubojích, držel prostor uprostřed hřiště a zároveň byl klidný na míči, konstruktivně rozjížil akce Citizens. Takhle si představuji ideální výkon defenzivního záložníka. Největším zklamáním kola byl pro mě Aguero. Ani ne kvůli tomu, že by svou penaltu nedal, a přestože potom dostal druhou šanci a tu už proměnil, ale primárně kvůli tomu, že k penaltě nepustil Sterlinga, který měl šanci na hat-trick. Jo, ale prostě sepčil pro sebe. Sterling měl dva góly, mohl dát hat-trick a nakonec ten hat-trick stejně dal, takže to ve finále není tak úplně podstatný a nikomu to nevadí, ale v tu chvíli se mi nelíbilo chování Aguera, který prostě mohl to přenechat Sterlingovi, on mohl dát hat-trick a on v tomhle případě ale myslel jenom na sebe, nechtěl spoluhráči dopřát hat-trick. To mě se osobně nelíbí a proto je pro mě zklamání kola. Zápasem kola byl pro mě duel Manchester United proti Chelsea. United proti Chelsea na domácím stadionu neprohráli už 6 zápasů v řadě, ale po rozpačitém závěru sezóny a nepříliš přesvědčivém přestupovém období bychom v tomhle zápase jasného favorita hledali jen velice těžko. Oba týmy nastoupily v rozestavení 4-2-3-1 s tím, že domácí Manchester poprvé představil stopera Maguirea a pravého beka Wan-Bissaku. Ve středu zálohy se představil McTominay s Pogbou a před nimi nastoupil kromě Martiala s Rashfordem, trochu překvapivě taky Lingard s Pereirou. Zvlášť u druhého jmenovaného se příliš nepředpokládalo, že by nastoupil v základní sestavě, ale já se k tomu ještě dostanu trochu v rozboru. I k tomu rozestavení, jestli jsem byl spokojený s tímhle rozestavením a tak dále, který třeba tam byly nějaké chyby nebo problémy, které mohly nastat a nastaly, tak dostaneme se k tomu v rozboru celého zápasu. Lampard taky zvolil rozestavení 4-2-3-1 a s několika mladíky. V základní sestavě začal Mount, Abraham nebo Christensen, s tím, že Kante ještě nebyl 100% fit, takže střed zálohy zaujal Kovačič s Georginem a samozřejmě uprostřed obrany vedle Christensena nastoupil po hostování nebo po návratu z hostování Zouma, který minulý rok hostoval v Evertonu. No a vzhledem k tomu, že byl zraněný jak Willian, tak Hudson-Odoi, tak se do základní sestavy probojoval Pedro. Vstup do utkání měla mnohem lepší Chelsea, začala aktivněji a vysoko napadala, hráči United si nebyli reálně schopni vůbec rozehrát a prakticky celý úvod byli pod tlakem. První velkou šanci měl Tammy Abraham, ale trefil pouze tyčku. Dobrá střela, ale měl trochu smůly. Chybu v rozehrávce však udělal Zouma, u kterého bylo po celou dobu zápasu vidět, že s míčem na noze není úplně nejkomfortnější a rozehrávka mu dělala reálně problémy. Jednu z chyb mohl využít Martial, ale jeho střela nebyla dostatečně razantní. Při další akci už znovu úřadovala Chelsea, Abrahamovi chyběl krok, aby míč zasunul do odkryté branky, ale nakonec na něj nedosáhl. Chelsea byla jasně lepší, měla převahu, byla aktivnější, ale chyběla jim kvalita v poslední třetině hřiště. Svou převahu nedokázali zužitkovat a poté přišel moment červených ďáblů. První, čeho bychom si měli všimnout,
byl souboj na polovině hřiště, při kterém byl faulovaný Pereira, ale rozhodčí ponechal výhodu, čímž United umožnil postupovat v protiútoku do otevřené obrany. K míči se dostal Rashford, který šel do osobního souboje proti Zoumovi a ten ho následně fauloval, rozhodčí ukázal na penaltu a bylo vymalováno. K penaltě se postavil sám faulovaný Marcus Rashford a bez větších problémů ji proměnil nechytatelnou střelou pod víko. Hráčům Chelsea to na chvíli vzalo dech, byli trochu rozhozený, ale po chvíli už začali znovu tlačit na obranu United a do velké šance se dostal Barkley, kterého však reflexivním zákrokem zneškodnil De Gea. Do další obrovské šance se dostal Emerson, ale z úhlu trefil konstrukci branky. Skvělý zakončení z jeho strany, ale bohužel neskončilo gólem. Celá převaha Chelsea nebyla úplně náhodná. Ono to všechno vyplývalo ze špatného postavení středních záložníků United. Už před zápasem jsem dával story na Instagram Fotbal netradičně, že tohle složení zálohy není úplně ideální a mohl z toho být problém. A taky, že byl. Sice ne výsledkovej, ale ze strany United to mělo herně do ideálu jako hodně, hodně daleko a celý problém byl znovu s Pogbou, ale nebylo to jeho vinou, on zkrátka nemůže hrát ve dvoučlenné záloze. Individuálně odehrál skvělý zápas a s míčem na noze byl nezastavitelný. Poslal dvě luxusní asistence, ale zkrátka není možný hrát ve dvoučlenné záloze s ním. Ano, ve Francii to funguje, ale tam s ním hraje Kante. Jo, ten to prostě oběhá za dva, ale s jakýmkoliv jiným smrtelníkem není možný, aby hrál Pogba ve dvoučlenné záloze. Včera to bylo jasně vidět, uprostřed hřiště bylo příliš mnoho místa a hráči Chelsea zde přečíslovali zálohu United. Podle mě nebylo vybrání samotných hráčů úplně špatné. Úplně v pohodě mohli nastoupit stejní hráči, ale klíčové bylo jejich poskládání na hřišti. Jedna varianta by byla 4-3-3 s tím, že by se McTominay stáhl hlouběji do středu pole jako defenzivní záložník a před ním by se pohyboval Pereira s Pogbou v pozici klasických středních záložníků, čímž by se do středu hřiště dostalo o jednoho hráče více. Druhá varianta by byla nechat stejný rozestavení, ale posunout Pogbu na pozici ofenzivního záložníka. Vedle McTominaye by se stáhl Pereira a United by uprostřed hřiště získali větší stabilitu, případně by Pereiru mohl nahradit Matic, který by nabízel o něco defenzivnější variantu. Sice jsem spíše fanouškem formace 4-3-3, která je flexibilnější a pro celkový výkon týmu z mého pohledu i efektivnější, ale pokud by Solskjaer chtěl hrát nebo chtěl nutně zůstat u formace 4-2-3-1, tak jsem nabídl aspoň nějaké řešení, které by zmenšilo díry uprostřed hřiště, protože fakt jich tam bylo spoustu a United měli velký štěstí, že ten zápas neprohráli, což při pohledu na výsledek zní vtipně, ale realita je taková. Tohle byl z celého zápasu hlavní taktický moment. Sice neměl žádný vliv na výsledek utkání, ale to nic nemění na tom, že to bylo špatně a klidně to mohlo dopadnout úplně jinak. Už o poločas mohla Chelsea v pohodě vést 3-1, ale jediný důvod, proč tomu tak nebylo, je špatný zakončení a fantastický De Gea. Druhý poločas začal stejně jako první. O přestávku jsem věřil, že Solskjaer udělá nějaký taktický změny, protože bylo evidentní, že jeho hráči hoří uprostřed hřiště, přestože výsledkově vyhrávají. Chelsea však byla v první půli suverénně lepší, přesto se ale žádná změna nestala a Solskjaer šel do druhého poločasu se stejnou sestavou i taktikou. Tohle byl jeden z faktorů, který jsem mu už vytýkal v minulý sezóně, protože nedokázal dostatečně reagovat na změny v utkání. Naopak Lampard neměl důvod nic měnit, Chelsea odehrála skvělý první poločas a pouze potřebovala být efektivnější a v druhé půli vstřelit góly. Proměnit zkrátka jenom svoje šance. To je celý. První šanci měl levý back Chelsea Emerson, ale De Gea jeho prudkou střelu dokázal zneškodnit. Poté ale přišel protiútok United, centr Pereiry a Martial se natlačil před Azpilicuetu, no a zvýšil na 2-0. Gól přišel jako blesk z čistého nebe, nic nenasvědčovalo tomu, že by United měli dát gól, ale znovu z dané situace vytěžili maximum a byli efektivnější. Reálně Chelsea znovu i do druhého poločasu vstoupila skvěle, jenom se nevytvořila tolik šancí, ale byli mnohem lepší, byli aktivnější, ale jak říkám, chybí jim kvalita v poslední třetině hřiště. To zkrátka rozhodlo. Martial se dostal do šance, zvýšil na 2-0, z ničeho nic a tenhle gol otřásl, jakoby reálně hodně otřásl z hráči Chelsea. O 90 sekund později přišla tahle nádhera. Pogba si vzal míč uprostřed hřiště a poslal luxusní dlouhý míč až na Rashforda. Neskutečná přihrávka a i tohle je jeden z důvodů, proč preferu Pogbu v rozestavení 4-3-3 než ve 4-2-3-1, protože z pozice podrotového hráče by se do podobné pozice nedostal a nebo by dávat podobný pasy, takže to je asi z mýho pohledu jeden z těch důvodů, proč Pogbu preferuju výše. Rashford si míč skvěle zpracoval, vůbec to nebyla jednoduchá situace, ale dokázal míč skrotit a ještě přesně zakončil, když prostřelil vyběhnutého Kepu a zvýšil na 3-0, čímž zápas úplně zabil.
otřesená Chelsea už v tu dobu nebyla schopná si vůbec ničeho. Při dalším protiútoku si vzal míč Pogba kousek od vlastního vápna, no a když se on rozběhne, je zkrátka nezastavitelný. Nakonec se dostal až k vápnu soupeře, když okolo něj byli tři hráči Chelsea, tak poslal finální přihrávku na střídajícího Jamese a ten měl znovu zase trochu štěstí, když jeho střela byla tečována, ale nakonec skončila taky v síti a zvýšil na konečných 4-0. V závěru už se Chelsea na nic nezmohla, zápas teda skončil rozdílem třídy 4-0, ale z mýho pohledu se nejednalo ani náhodou o zasloužený výsledek. Ano, v druhém poločase Chelsea odešla psychicky, ale tohle byl prostě z mýho pohledu remízový zápas, ve kterém každým týmu patřil jeden poločas s jedním jediným rozdílem. United své šance dokázali proměnit a díky tomu utkání skončilo debaklem. Teď jdeme na tým týdne a jím brankářem bude David De Gea. Znovu si vzpomněl na předchozí sezóny, ve kterých pravidelně patřil k nejlepším brankářům Premier League a jinak tomu nebylo ani tentokrát. 7 úspěšných zákroků pouze podepisuje aktivitu Chelsea, ale přesto dokázal udržet čisté konto a svůj tým dovést k vítězství. Pravého beka zaujíme stálice z minulé sezóny v mém týmu týdne. Pouze Wan-Bissaka vyměnil Palace za Manchester United. Na jeho výkonech se ale nezměnilo vůbec nic. Předvedl dominantní výkon, 6 úspěšných obranných zákroků, ale zároveň ukázal také klid na míči a kombinačně byl velice silný. Prvním stoperem bude už klasický Virgil van Dijk z Liverpoolu a proti Newcastlu se dokázal jednak střelecky prosadit a dominantní byl také v defenzivě, když 5x vyhrál hlavičkový souboj a 3x soupeři odebral míč v souboji na zemi. Kolegu prostřed obrany mu bude dělat nově nejdražší obránce na světě Harry Maguire. Konečně jsme z Manchesteru viděli top stopera, u kterého bylo okamžitě vidět, že je to lídr a vnesl do defenzivních řad United klid. Přestože to v záloze hořilo a podporu od středních záložníků dostal naprosto minimální. Na levého beka jsem vybral Peterse z Burnley, 2 asistencemi podpořil výhru 3-0 nad Southamptonem a i v 31 letech je stále platný a v úvodním kole předčil i své mladší kolegy. Defenzivní zálohu má pod palcem objev kola Rodri. Prvním středním záložníkem bude jeho kolega z Manchesteru City Kevin De Bruyne, který si proti West Hamu připsal 1 asistenci, ale celkově předvedl komplexní výkon, při kterém další 3 šance vytvořil, ale byl i vynikající při bránění, když 4x předvedl úspěšný obranný zákrok. Starý dobrý Kevin De Bruyne je zpátky. Uprostřed hřiště měl ale velice silnou konkurenci. Pogba si proti Chelsea připsal 2 luxusní asistence, a navíc to byl velký zápas proti Chelsea a pro svý spoluhráči vytvořil ještě další 4 šance. A zkrátka on, když se dostal k míči, tak potvrdil, že je rozdílový hráč, že je to prostě top záložník a dokázal to i v takhle velkém zápase. Pravý křídlo zaujíme Salah z Liverpoolu, který sestřelil Norwich golem a asistencí. Celkem pro své spoluhráči vytvořil 3 šance a vstoupil do nové sezóny naprosto skvělý formě. Druhý křídlo obsadí nejlepší hráč kola Sterling a útok si podmanil Rashford, který 2 góly uzemnil Chelsea, nejdříve proměnil penaltu, následně využil parádní přihrávku Pogby a zvýšil na 3-0. Měl tam konkurenci, protože Kane i Barnes dali po 2 gólech, ale reálně prostě Rashford to dokázal proti Chelsea a to je pro mě to nejpodstatnější. Ve velkém zápase tam se ty góly počítají mnohem víc. No a co se týče nějaký rekapitulace, tak největší favoriti začali suverénně. Jak City, tak i Liverpool svý soupeře přejeli a nedali jim ani nejmenší šanci. Tottenham naopak dlouho bojoval na vlastním hřišti proti Aston Ville, ale nakonec je taky udolal a zvítězil 3-1. Šlágr kola mezi United a Chelsea, jak už jsme říkali, skončil lépe pro United, rozdílem 3-4-0, a přestože ten výkon nebyl teda nejpřesvědčivější, a výkon, nebo respektive vítězství dotáhl taky Arsenal, takže celá top 6, kromě Chelsea, začala vítězně. Uvidíme, jak to bude pokračovat do budoucna. V popisku máte odkaz na můj challenge na osobním účtu, hrajem tam na hřišti, tak se na to podívejte. Je tam i trest a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.